UFO. Co to vlastně je? Unidentified Flying Object. Existují mimozemšťané, setkáváme se s nimi a proč nás vlastně nekontaktovali? Tohle všechno a mnohem víc si řekneme v dnešním videu. Takže existuje vlastně UFO? Americký kongres nedávno potvrdil, že našli lítající lodě, které byly vytvořeny americkou vládou a ani žádnou jinou. Což znamená, americká vláda nedávno dropla informaci o tom, je to dost možný. Zároveň se tam mluvilo i o teorii toho, že by i pod vodou mohl být nějaký mimozemský život, prostě nějaký mimozemský civilizace a mohli by se tam prostě sami vyvíjet a my o tom ani nemusíme vědět. Jelikož 90% oceánu a moře, veškerý vodní plochy na Zemi nemáme ještě prozkoumanou. Což je dost zajímavá teorie, ale zároveň si myslím, podle mého názoru, že by to nebylo až tak zajímavý, kdyby nakonec prostě přišli mimozemšťani, že hej, tady pod vodou prostě, jo, jsme tady celou dobu jsme žili v oceánech, lepší, zajímavější by to bylo z vesmíru. Máme šanci se vůbec s mimozemšťany setkat? Tady je taková hypotéza podle toho, co jsem říkal předtím, že ta americká vláda potvrdila. Hypotéza je ta. Můžeme se s nimi setkat, ale jejich civilizace můžou být tak odlišné, že je nedokážeme vnímat. Náš mozek je adaptován na pozemský rámec, což znamená všechno, co by bylo nad rámec a bylo by vlastně z vesmíru a mimo ten náš pozemský rámec, toho, co je na Zemi, tak vlastně nedokážeme vnímat. Prostě náš mozek nedokáže vnímat to, existenci nějakých vesmírných objektů, vesmírných civilizací, tak nějak. A to je taková teorie, kterou jsem tak nějak vyčetl na internetu. Proč nás nekontaktovali? Světelný čas. Abych vám to nějak vysvětlil, jo. Slunce, vemte si slunce. Jo, tady je slunce a tady je země. Světlo odsaď, od tohohle bodu, dorazí na Zemi za 8 minut. Což znamená, země, my jako lidi, vidíme slunce 8 minut v minulosti. Což znamená, nikdy neuvidíme prostě nikdy ho neuvidíme tak, jak je právě v tuhle chvíli, protože světelný čas a světlo od bodu A, což je slunce, do bodu B na Zemi dorazí za 8 minut. Jestli jsem vám to nějak vysvětlil. Což znamená, mimozemské civilizace se nás mohly pokoušet kontaktovat, jenomže byl ten problém, že kdyby naše planeta byla tady a planeta nějakých vyspělých civilizací tady, rozdíl mezi nima by byl 5319 metrů, což je míň jak poloměr Země, tak by to slunce, tak by to světlo z jejich planety na naší dorazilo přibližně ve chvíli, co tady tomu vládli dinosauři. Což znamená, jejich signál by se odrazil na planetu, kde jsou dinosauři. A oni by viděli dinosaury. V tom případě vlastně neměli šanci díky světelnému času se s náma jakýmkoliv způsobem setkat. Nebo kontaktovat celkově. Fermiho paradox. Buď jsme ve vesmíru sami, což by znamenalo nekonečnou prázdnotu, anebo nejsme ve vesmíru sami, což by znamenalo potenciální hrozbu. Obě teorie jsou ale stejně strašidelné. A tak tady nastává otázka, jestli si náhodou ostatní civilizace třeba jenom nehrajou prostě na vlastním písečku, protože se bojí toho, že by došlo k nějakým útokům nebo konfliktům. Jelikož atomové bomby, války, destrukce a cokoliv z tohohle, nikdo nemá tu potřebu lítat na cizí planety, protože se bojejí. A musí tady do prdele zrovna teďka jezdit auta? Kámo, já se snažím tady, vole, ze sebe vyplodit, vole, větu.
No nic, jdeme dál. Velký filtr. Vemme si podmínky pro život na planetě. Teďka si tady vedle mě představte planetu. Jaký na ní musí být podmínky pro život, aby tam byl vůbec schopný vzniknout nějaký život a aby se ten život mohl vyvinout do vyšších forem a do něčeho podobného, jako jsme my. Ta planeta, která je tady, musí mít svoji hvězdu, nebo slunce, což by bylo třeba tady. Veme si tady slunce a tady planetu. Ta planeta musí mít ideální vzdálenost od toho slunce, aby se z planety nestala buď jenom zmrzlá koule, anebo naopak přetopená láva. Tam být ideální vzdálenost. Když si teda vezmeme, že bychom nějakou takovouhle šanci vychytali, máme planetu, která má hvězdu a jsou v ideální vzdálenosti od sebe k tomu, aby mohl vzniknout život, aby na té planetě nebylo až moc velký teplo, anebo až moc velká zima. Hvězda neboli slunce nesmí být příliš velká, jinak by explodovala díky vlastní existenci a vlastní energii dřív, než by vůbec byl schopný na planetě vzniknout život, na to se vůbec vyvinout. A nesmí být ani moc malá kvůli nedostatku energie. Na planetě musí být přítomná jedna ze dvou možných chemických bází pro život. Uhlíková báze, na které tady dýcháme my a na které jsme schopni existovat my, základní prvky jsou uhlík, základní stavební kámen organických molekul, například DNA, dusík, klíčový prvek pro protein a DNA, kyslík, potřebný pro dýchání a energii. A nakonec vodík, součást vody a organických molekul. A teď ta druhá báze, a to je křemíková báze, která je spíše hypotetická, jelikož my si život na této bázi nedokážeme představit, ale hypoteticky by se tam dalo žít. Křemík může tvořit podobný chemický sloučeniny jako uhlík, ale je méně flexibilní. Dusík a fosfor slouží pro podporu chemických reakcí. Taky je důležité podotknout, že život na křemíku by fungoval v mnoha ohledech odlišně od životu na Zemi. Voda na dané planetě nesmí být kyselá, ale ani příliš destilovaná. Počet planet, tudíž pravděpodobnosti, že na některé z nich bude život. Pouze v Mléčné dráze existuje něco přes 6 miliard planet. Ve vesmíru existuje takových galaxií, jako je Mléčná dráha 2 biliony, což kdybychom vzali matematicky a bylo v každé galaxii stejně planet, tak by to znamenalo, že existují sextiliony planet. To jest 1 a 21 nul. To je kurva hodně. Na to, aby jako na nějaký z nich nebyl život, to je jako solidně hodně, jakože hodně to je. Takže je vlastně nulová pravděpodobnost toho, že bychom byli sami. Vemte si tohle číslo, jo, který vám tady někde teďka vyskočilo. Vemte si ho. To je neskutečně hodně planet. A teďka bych se vrátil, teďka bych šel k možným příčinám toho, proč bychom tady vlastně mohli být sami. Globální katastrofy. Například masové vymírání, jako na Zemi. U nás se globální vymírání stalo několikrát a bylo to v řadě let a jakože ten rozsah mezi tím, kdy to bylo, tak to jsou jako miliony let od sebe. Což, když si to tak vezmeme, tady máte někde tabulku, ještě byly menší, ale ten největší se stal, když vymřeli dinosauři. Co když nás jenom prostě něco nestihlo dostatečně rychle zastavit, na to, aby jsme se nestihli dovyvinout do takovéhle vyspělé fáze, ve které jsme teďka. Prostě co když nás jenom něco nestihlo ukončit dřív, jako nějaký prostě, víš, vesmírný shooter prostě, nebo něco, cokoliv. Něco, že bychom třeba, já nevím. Tyhle globální katastrofy, tak byly fakt, jak říkám, v intervalech od sebe třeba miliony let.
Což znamená, co když se ještě něco blíží. Teď se tady nabízí otázka. Překročilo už lidstvo velký filtr, a nebo nás teprve čeká? Tohle všechno jsou otázky, na které ještě neznáme odpověď. Každopádně doufám, že se to ještě nějakou chvíli nedovíme. A právě ty vyspělé civilizace, na který my čekáme, který ve vesmíru hledáme, mohly vymřít právě na takzvaný velký filtr, neboli globální vymírání a globální katastrofy. Možné hrozby pro lidstvo. Tohle vlastně navazuje na ten samotný velký filtr. Co když si civilizace přivodily globální vymírání samy, nebo jakože, co když se civilizace vyhubily samy? Vezmeme si třeba atomové bomby, jo? Třeba například Tsar bomba v roce 1961, která měla sílu 50 megatun TNT, její rozsah destrukce byl 58 km, vážné poškození bylo až do 240 km a houbový mrák tak byl 40 km do vzduchu, nebo jakože do výšky, což je hodně. A právě tímhle se ty samotné civilizace mohly vyhubit nevědomě samy. Nebo je tady i hrozba ve formě umělé inteligence. To teďka nemyslím nějak jako, že umělá inteligence je špatná, protože kdybych něco takového řekl, tak jsem vlastně pokrytec sám, protože tenhle scénář, stejně jako hromada dalších, bylo napsáno převážně umělou inteligencí, takže to bych byl jako docela pokrytec, ale mluvím tady o tom, že je docela velký riziko toho, že se z umělé inteligence stane superinteligence. Ve chvíli, co umělá inteligence přesáhne kognitivní funkce člověka, bude chytřejší, jak bude problém. Prostě je to potenciální hrozba, která pořád existuje a nemůžeme to úplně vynechat. Každopádně, můj názor na mimozemský civilizace, na existenci mimozemšťanů a celkově na tohle. Vemte si třeba Einsteinovou teorii relativity z roku 1905 a neb E rovná se m krát c na druhou. Energie je rovná hmotnosti krát rychlost světla na druhou. A nebo obecnou teorii relativity z roku 1915. Byl to hodně velký průlom. A proto si myslím, že kdyby se potvrdila teorie italského astrologa Giordano Bruna, kterou povznesl v 19. letech 16. století, co se života ve vesmíru týče, bylo by to o to zajímavější, jako oproti teorii relativity, tohle by byl velký průlom a dost si myslím, že bylo by to zajímavý, minimálně. Ale teďka už závěr. Pokud byste chtěli takových videí ohledně vesmíru víc, třeba na téma černých děr nebo cokoliv jiného, vesmír je celkově dost komplexní téma a dalo by se o tomto ještě hodně vymyslet. Tak dejte vědět do komentářů dolů a teď už nám nezbývá nic víc, než jenom čekat, až americký kongres zase vypustí nové informace na povrch. A vy si to čekání můžete zkrátit tím, že se kouknete třeba na tohle nebo na tohle video, který vám právě teďka YouTube doporučil. Takže se uvidíme zase příště, zadávejte odběr a čau!